Vítejte u Aby bylo jasno. Víte, že horkého kandidáta na prezidenta republiky generála Pavla Školil vojenský špion vyhoštěný ze Švédska v souvislosti s atentátem na premiéra Olofa Palmeho? Víte, že exkomunista Pavel má ve svém týmu lidi, kteří se podíleli na tvorbě udavačských seznamů tzv. Dezinformačních webů i lidi, kteří na sociálních sítích publikují nechutné vulgarizmy? A víte, že Seznam spolupracuje s Bruselem v boji proti dezinformacím a sám dezinformace šíří? Pojďme na to. Horký kandidát na prezidenta generál Petr Pavel má problém. Promlouvají o něm nejen spolužáci z utajovaného kurzu zpravodajské zprávy generálního štábu Československé lidové armády na Vojenské akademii Antonína Zápotockého v Brně, ale také jeho pedagog. Víte, že generála Pavla učil vojenský špion, který ve Švédsku za socialismu zřizoval například mrtvé agenturní schránky a byl vyhoštěn v souvislosti s dosud neobjasněnou vraždou švédského premiéra Olofa Palmeho? Ukážeme vám to. A co myslíte? Učil ho plazení v bahně, jak se nám nyní exkomunista Pavel snaží namluvit? Pojďme na to. Generál, který chce šířit řád a klid, evidentně ztrácí nervy. A s ním řada jeho podporovatelů. Přitom stačilo málo. Vzpomínky spolužáka z postgraduálního studia, obor vojenské zpravodajství na Vojenské akademii v Brně. Tak se kurz jmenuje podle životopisu Petra Pavla. Podle jeho spolužáka šlo o přísně utajovaný tříletý kurz zpravodajské zprávy generálního štábu Československé lidové armády na Vojenské akademii Antonína Zápotockého v Brně, kde režim připravoval zpravodajské důstojníky na vyslání pod diplomatickým krytím, především do zemí NATO. To už zní jinak než postgraduální studium na Vojenské akademii v Brně, že? Podle spolužáka generála Pavla byli školeni k tomu být pomocníky vojenských přidělenců, být jejich očima při výkonu výzvědných činností na území cizího nepřátelského státu v zájmu Varšavské smlouvy. Kandidát na prezidenta generál Pavel reagoval prohlášením, ve kterém píše, že tvrzení spolužáka nemá smysl komentovat. Dále píše o osobních spekulacích, šíření pomluv a vše považuje za snahu poškodit jeho současné vysoké volební preference při volbě prezidenta. A na pomoc generálovi hned přispěchali někteří umělci, například Petr Čtvrtníček, a mají jasno. Tyhle nenávistní kampaně, tak ty nemají žádný transparentní účet, ty nemají žádný limit, nic. Generál Pavel se navíc snaží ukazovat sílu. Velkými písmeny sdělil na sociálních sítích. Nic na mě nenajdou. Můžou si jen vymýšlet a lhát. A toho se nebojím, říká prezidentský kandidát, exkomunista Petr Pavel. Uvidíme. Objevili jsme osobní svědectví bývalého Pavlova vojenského učitele, natočené dávno předtím, než generál oznámil svou kandidaturu na prezidenta. Jde o člověka, který je přímo propojen s Pavlovou přípravou pro působení v zahraničí před listopadem 1989. V personálních materiálech generála Pavla z dob jeho studia na diplomata, vojenského zpravodajce nebo špiona, vyberte si, se totiž objevuje jméno podplukovníka Jána Sověka. Byl to československý zpravodajský důstojník, který tehdy pracoval na zpravodajské zprávě generálního štábu Československé lidové armády. A v roce 1989, těsně před listopadovou revolucí, dělal pohovor s tehdejší první generálovou manželkou Hanou. Ta současná je Eva. Poslechněte si, jak hovořil o své předlistopadové práci. Já jsem působil v Londýně skoro 4 roky. Potom jsem byl vyslaný do Švédska. Tam jsem mal za úlohu vybudovať záložné prostriedky agentúrneho spojenia, to je mŕtve agentúrne schránky, signálne miesta, miesta schôdzok s potenciálnymi agentami a tak ďalej. V roku 86 tam to bolo v dobe, kedy bol spáchaný atentát na premiéra Švédska Olofa Palmeho. Dodnes není vrah odhalený. Súčasťou tej veľkej spravodajskej operácie
bolo aj vyhostenie československých spravodajských dôstojníkov. Vtedy sme boli 8 vyhostení, stali sme sa personami non grata. Ja som bol medzi nimi. A právě u zpravodajského důstojníka podplukovníka Sovjaka generál Pavel studoval. Zde jsou jeho slova. Já jsem v té době působil v takzvaném zpravodajském institutě, což byla škola na přípravu zpravodajských důstojníků. Mojimi studentami byli například armádní generál Petr Pavel. Ano. A co říkal o svém studiu sám Petr Pavel? Byl jsem výsadkář, průzkumník, který se plazil blátem, mrznul ve sněhu a připravoval se na vysazení v týlu nepřítele, aby hledal odpalovací zařízení nebo vojenská stanoviště. Tak co, komu věříte? Československému zpravodajskému důstojníkovi se špionážní praxí, který Pavla učil, nebo generálovi, který se chce stát prezidentem České republiky a tvrdí, že bude prezidentem bez kliček a lavírování? Generál Pavel se ve svém prohlášení ohání tím, že na něm tajné služby Američanů, Britů nebo Francouzů nenašly nic problematického, když kandidoval na nejvyššího vojenského zástupce v NATO. Aby bylo jasno, se nedivíme. Zahraniční tajné služby států NATO, alespoň tehdy, nehledali českého prezidenta. Hledali výkonného vojáka, který bude umět za každých okolností poslouchat a plnit rozkazy. A generál Pavel toto naplňuje dokonale. Poslechněte si. Vy jste se v socialistické armádě učil, jak bojovat proti NATO. Teď se stáváte v podstatě nejvyšším vojenským předsedou v NATO. Jak to vnímáte? Život nikdy tropí kotrmelce. Je pravda, že to jsou věci, které mě občas přivádí k takovým závěrům, že asi je správně, když se říká, nikdy neříkej nikdy, protože se dějí věci, které by se ještě přednedávnem zdály jako naprosto nemožné. Ale já to neberu jako nic diametrálně protikladného, protože to vojenské řemeslo bylo velice podobné na straně Varšavské smlouvy, stejně jako na straně Aliance. A se změnil nepřítel? To, co se změnilo, tak je politické vedení. Neboli, vojenské řemeslo je vždy stejné, ať už vám velí z Moskvy nebo z Washingtonu, říká kandidát na prezidenta České republiky. Mimochodem, Petr Pavel se velmi často vymezuje proti Andreji Babišovi. Ten se k tomu, zda bude kandidovat na prezidenta, vyjádří příští týden. Čím se podle vás liší pojetí světa komunisty Pavla od pojetí světa komunisty Babiše? Podle nás ničím. Oba dokázali být úspěšní ve svých oborech v jakémkoliv režimu. A víte, co je ještě spojuje? Nikdy nechtěli vstoupit do politiky. Andrej Babiš je v ní už 10 let a generál Pavel kandiduje na prezidenta. Přitom ještě před 7 lety tvrdil, že do politiky v žádném případě. Já do politiky rozhodně jít nechci. Říká Petr Pavel, náčelník generálního štábu. Rozdíly mezi exkomunistou Babišem a exkomunistou Pavlem jsou následující. Za prvé, exkomunistu Pavla podporuje koalice Spolu jako demokratického a neextremistického kandidáta. Babiš je trvale nálepkován jako populista. Za druhé, exkomunista Pavel má na své straně mocnou veřejnoprávní televizi. Její archív vydává jasná svědectví o generálově pokrytectví, ale redaktoři se tváří, že neexistuje. Ale tatáž televize častovala Babiše v době, kdy byl předsedou vlády titulem bývalý premiér. A do třetice. Exkomunista Pavel má ve svém týmu lidi, kteří okamžitě na sociálních sítích označí jeho kritiky přinejmenším za zoufalce. A politické podporovatele, kteří zpochybní každého, kdo naznačí, že se generál Pavel chtěl stát komunistickým rozvědčíkem a špionem. Nepřikládám výpovědi jednoho člověka z minulosti zas takovou váhu. Touha některých kruhů dotlačit do prezidentského křesla generála Pavla je tak velká, že neváhají střílet do vlastních řad. Naposledy to pocítil Miroslav Kalousek, který připomněl generálovi špionské ambice z dob socialismu. Podle ex-diplomata Koláře, bývalého velvyslance ve Spojených státech, významného podporovatele a blízkého spolupracovníka generála Pavla, si tím Kalousek cituji. Chce vyčistit své svědomí předlistopadového člena kolaborantské národně frontové československé strany lidové plné estébáků.
Tak takové zastání exkomunista Babiš nemá. Neměli bychom zapomínat, odkud přichází politické a mediální savo, které se snaží očistit generála Pavla od problematické komunistické minulosti. Přichází od tvrdých zastánců blokování webů, od tvůrců seznamů dezinformačních webů a od arrogantních politických poradců, pro které jsou občané v exekucích spodina. Ve srovnání s těmito lidmi je Andrej Babiš svobodomyslný demokrat. Informace o okolí generála Pavla přineseme v dalším díle. Víte, že generál Pavel má stejné vyznamenání jako diktátor Chiang Kai-shek nebo maršál Koněv? Víte, že má ve svém týmu lidi, kteří se podíleli na tvorbě udavačských seznamů dezinformačních webů, i lidi, kteří na sociálních sítích publikují nechutné vulgarizmy? A víte, že je v jednom spolku s dodavatelem informací pro BIS? Pojďme na to. O tom, že kandidát na prezidenta exkomunista Petr Pavel studoval na konci 80. let ve zpravodajském institutu generálního štábu Československé lidové armády na přípravu zahraničních zpravodajských důstojníků, jsme vám už říkali. O tom, že nikdy nechtěl jít do politiky, víte také. Teď na něj v tisku vzpomínají spolužáci ze školy na přípravu zpravodajských důstojníků generálního štábu Československé lidové armády z dob socialismu. A vzpomíná dokonce i jeho učitel, vojenský špion. Generálovi a jeho týmu to není příjemné. Zároveň ale zveřejněné informace o tom, že se připravoval na dráhu zpravodajského důstojníka socialistického režimu v zahraničí, nepřičítá své minulosti, ale svým současným volebním preferencím. Ty ho v tuto chvíli vidí jako vítěze prvního kola prezidentských voleb. A generál Pavel se opravdu snaží. Ačkoliv tvrdil, že do politiky nechce jít, v roce 2019, tedy krátce po odchodu do výslužby, zaregistroval jeho tým současnou prezidentskou doménu generalpavel.cz. Zároveň vznikl spolek pro bezpečnou budoucnost, který přišel na jaře 2020 s iniciativou generála Pavla Spolu silnější. A z této iniciativy už vede přímá cesta na současnou 3 roky zaregistrovanou doménu generál Pavel. Kdo stál u zrodu spolku, který dlouhodobě a silně tlačí generála Pavla na Pražský hrad? Samozřejmě sám kandidát Petr Pavel. A dále bývalý velvyslanec USA Petr Kolář, někdejší dlouholetý ředitel spolku Evropské hodnoty Radko Hokovský a datový analytik František Vrábel. To, že byl Petr Pavel aktivní komunista, je všeobecně známé. Ještě připomeneme, jak zněla přísaha, kterou musel jako voják z povolání složit. Pro obranu socialismu jsem vždy připraven stát pevně v řadách ozbrojených sil Československé socialistické republiky po boku sovětské armády i armád ostatních socialistických zemí v boji proti jeho nepřátelům a nasadit i svůj život k dosažení vítězství. Tak přísahám. Tak přísahal komunista Petr Pavel na konci 80. let. Nyní o 33 let později vidí demokrat Pavel nástupnický stát Sovětského svazu, tedy Rusko, zcela jinak. Rusko skutečně není naším přítelem. Rusko není ani naším partnerem. Prostě v každé době to vidí Petr Pavel jinak. A jaký bude prezident? Říká o sobě, že nebude kličkovat a lavírovat. Zajímal by mě jeho názor poté, co by nám veleli Číňani nebo Eskimáci. Názorová pružnost generála Pavla se naplno projevuje při dialogu s občany. Poslechněte si. Co pak Američani někdy zůstávali nebo zůstávají, pokud se to ten stát nepřeje? No tak to je, no, já to je si jako my si přejeme, nepřáli, přáli Rusy tady. No my jsme si je dost nepřáli, bych řekl. A byli tady 22 let. No. A víte, jak si generál Pavel v roce 1985 nepřál pobyt i ruských vojsk na našem území? Ve své přihlášce do KSČ zdůraznil, že v roce 1968 a 1969 se nikdo z jeho rodiny nezúčastnil žádných akcí namířených proti Sovětskému svazu a zemím socialistického tábora. Generál Pavel slibuje v zemi generální úklid. Slibuje také řád a klid. A do kampaně nasadil svou druhou manželku Evu. Pro tu je podle generála jeho kandidatura vnitřní oběť. Nevnímáme tyto volby jako boj o moc, ale jako možnost vrátit úřadu prezidenta vážnost,
důvěryhodnost, respekt a slušnost. Pokaždé, když v Aby bylo jasno slyšíme, že chce někdo vracet na hrad slušnost, vážnost a respekt, zbystříme. A hned zapátráme mezi nejbližšími spolupracovníky kandidáta. Takže, jak si představuje kreativec Pavlova volebního týmu vážnost, respekt a slušnost? Podělil se na Twitteru. Poslance na chraz hnutí ANO nazval zjevně kvůli jeho menšímu vzrůstu permoníčkem a doporučil mu toto. Čtěte pozorně, já to vyslovit nemohu. Pokud jde o rusko-ukrajinský konflikt, chce bombardovat Rusko. Ovšem bombardování nazývá takto, tedy vrcholně slušně. A protože vracíme do společnosti respekt, k němuž patří i respekt k presumpci neviny, vidí člen týmu generála Pavla, expremiéra Babiše, rovnou ve vězení. Manželka Eva, možná budoucí první dáma, pokračovala. Zároveň si také uvědomuji, že se jedná o unikátní možnost posílit roli první dámy a tím posílit postavení žen a rodiny. Zajímalo nás tedy, jak vidí generál Pavel posílení žen a rodiny. Na jeho webu se dočteme, že je pro uzákonění homosexuálních sňatků, pro adopci dětí homosexuálními páry i pro zavedení eutanázie. Jak už jsme zmínili, za pozornost stojí spolek, který tlačí Petra Pavla na hrad. Kromě samotného generála je v něm bývalý velvyslanec USA Petr Kolář. Ten v současné době žije s moderátorkou České televize Světlanou Vitovskou. Je zajímavé, že právě Vitovské řekl před lety generál Pavel, že do politiky rozhodně jít nechce. A Vitovská o tomto rozhovoru mlčí. Petr Kolář je také otcem poslance TOP 09 Ondřeje Koláře. Ten proslul mimo jiné i tím, že se silně zasazoval o odstranění pomníku maršála Koněva na náměstí v pražských Dejvicích. Proč o tom mluvím? Jestli pak víte, jakými vyznamenáními je ověnčen exkomunista generál Petr Pavel. Je mezi nimi i americké vyznamenání záslužné legie, které dostal i diktátor Chiang Kai-shek nebo právě maršál Koněv. Je zajímavé, že ho rodina Kolářů ještě nedonutila sundat vyznamenání z uniformy. Další ze spolku je datový analytik František Vrábel. Ten sám sebe charakterizuje jako technologického podnikatele se zkušeností z amerického Silicon Valley. Dlouhodobě se věnuje dezinformacím a hybridním hrozbám. Je zastáncem blokování tzv. Dezinformačních webů, které podpořil premiér Fiala bezprostředně po útoku Ruska na Ukrajinu. A společnost, kterou řídí, je také dodavatelem dat pro bezpečnostní informační službu. A jak vypadají jeho datové analýzy? Budete se divit. Před časem využil jeho služeb ředitel BIS Michal Koudelka. Prezentoval v poslanecké sněmovně weby, které mají ruské dezinformační narativy, tedy úhly pohledu. Vráblova společnost mezi ně zařadila například Lidovky, iDnes, Forum 24 nebo Blesk. Prostě ruská pátá kolona, kam až oko dohlédne. A čtvrtý z generálova spolku, Radko Hokovský, se zase podílel na tvorbě seznamů dezinformačních webů. Tak co myslíte, chce většina občanů v čele státu člověka, kterého za socialismu učili vojenští špioni, jak škodit západním zemím? Který mlží o své minulosti, který sliboval stát po boku sovětské armády a jehož žena bere roli první dámy jako vnitřní oběť? A chce většina lidí v čele České republiky generála, který má kolem sebe sprosťáky, tvůrce udavačských seznamů dezinformačních webů, konspirátory a arrogantní poradce, kteří označují lidi v exekuci za spodinu? Odpověď dostaneme v lednu. Teď vám ukážeme, jak významná česká média, která si říkají důvěryhodná a nezávislá, tlačí do veřejného prostoru názory svých zaměstnanců, umlčují hosty a lžou. Ukážeme vám, co se stane ve chvíli, kdy ve veřejnoprávní televizi odmítá host ve studiu přijmout názor redaktorky. Dále vám ukážeme, jak pracuje soukromý server Seznam zprávy, když jeho redaktorkám nejsou odpovědi hostů po chuti. Proč právě soukromý Seznam zprávy? Seznam je totiž podle eurokomisařky Věry Jourové signatářem Eurounijního kodexu proti dezinformacím a podílí se na ověřování faktů. Uvidíte, jak takové ověřování faktů vypadá v praxi. Pojďme na to. Začneme v České televizi. Tam chtěla moderátorka Vitovská dotlačit bezpečnostního a zahraničně politického poradce premiéra Tomáše Pojara k tomu, aby prohlásil, že Vladimír Putin je terorista a že Rusko je teroristický režim.
Tomáš Pojar jejímu vidění světa nevyhověl. Argumentoval tím, že terorismus provádí většinou nestátní aktéři a že Rusko je státem a státy provádějí teror, nikoli v terorismus. To ale Bitovské nestačilo. A tak položila stejnou otázku několikrát jinak. Státní teror, to je termín, kterému se ani premiér Petr Fiala nevyhýbal v souvislosti s Ruskem. Tak třeba Estonsko dnes řeklo, že Rusko je teroristický režim, tak nemělo to udělat i Česko, když už to udělalo Estonsko, už to udělala Litva, nejsme na řadě. A mělo by Česko označit Rusko za teroristický režim, tak jako to udělalo Estonsko a Litva. Kdybyste měl poradit premiérovi, který by se vás zeptal, jestli máme postupovat stejně jako Estonsko nebo Litva, tak byste mu poradil co? Já myslím, že premiér má postupovat tak, jak postupuje, česká vláda tak, jak postupuje a má nazývat věci pravými jmény. Teď se přesuneme na Seznam, tedy do místa, které bojuje spolu s Bruselem proti dezinformacím. Poslechněte si, jak reaguje redaktorka Sedláčková, která dříve pracovala ve veřejnoprávních médiích, na názor prezidentské kandidátky Aleny Vitáskové, která se netají tím, že nesouhlasí s dodávkami zbraní na Ukrajinu a podporuje jen humanitární a ekonomickou pomoc. Stále platí, že nesouhlasíte s dodávkami zbraní na Ukrajinu? V tomhle případě není ten konflikt přece jenom v takovém stavu, že dodávky zbraní spíš ukončí to, co se teď děje, než by to prohloubili? Kdybyste byla prezidentka, tak byste se zasadila o to, abychom už vůbec nepomáhali Ukrajině? Ještě se zeptám, kdybyste byla prezidentkou, tak byste se zasadila o to, abychom už nedodávali zbraně na Ukrajinu? Ano. Zbraně prohlubují konflikt. Takže byste jednala a tlačila na politické strany, aby se odklonili od zbytku Evropské unie, která pomáhá? Jestli víte. A také od Spojených států, kteří jsou našimi partnery v NATO? Všimněte si, že redaktorka ze Seznamu, který bojuje proti dezinformacím v Evropské unii, se ptá tak, jako kdyby zbraně na Ukrajinu dodávaly všechny státy Evropské unie. To ale není pravda. Podle světově uznávaného institutu pro světovou ekonomiku na Ukrajinu nedodávají zbraně hned 4 eurounijní členové. Jsou to Maďarsko, Irsko, Kypr a Malta. Opravdu nevíme, proč je eurokomisařka Jourová pyšná na to, že Evropská komise spolupracuje na boji s dezinformacemi právě se Seznamem. Ale možná je to obráceně. Třeba právě tento typ dezinformace Evropské komisi vyhovuje. A na Seznamu, tedy u oceňovaného bruselského bojovníka proti dezinformacím, ještě chvíli zůstaneme. Ukážeme vám práci další redaktorky, která také dříve pracovala ve veřejnoprávních médiích, Marie Bastlové. Té, když se respondent z nějakého důvodu nelíbí, tak ho nejen umlčuje, ale ještě o něm i lže. Je otázka, zda vědomě. Ukážeme vám, jak hovořila s organizátorem demonstrace Česká republika na prvním místě, Ladislavem Vrábelem. Slovo má Marie Bastlová. Už 2 demonstrace a 1 protest na Pražském hradě pořádalo pro ruské sdružení Česko na prvním místě. Hned 3 vyslovené nepravdy. Za prvé, sdružení Česko na prvním místě neexistuje. Za druhé, neexistuje ani Česko na prvním místě, ale iniciativa Česká republika na prvním místě. A za třetí, to, že organizátor demonstrací je proruský, tvrdí premiér Fiala, ale jen tvrdí. Nikdy žádný důkaz o proruskosti nepředložil. Kolik dezinformací se vejde bojovníkům s dezinformacemi do jedné věty, že? Pojďme dál. Ponechme stranou snahu moderátorky umlčovat svého hosta. Ponechme i stranou arrogantní dotazy typu, co vy jste vlastně zač. Zastavme se u jejího boje za premiéra Fialu a jeho vládu. To uslyšíte ověřené informace jako řemen. Organizátor demonstrací Vrábel totiž spustil petici, která požaduje odvolání vlády Petra Fialy a předčasné parlamentní volby. 10 000 podpisů odevzdal do kanceláře prezidenta republiky a sbírá podpisy dál. Na svých demonstracích tvrdíte, že sbíráte podpisy pro petici proti vládě premiéra Petra Fialy. Že když seberete 2,3 milionu podpisů pod takovou petici, tak prezident vládu odvolá. Jak jste na to přišel? Žádná taková pravomoc v ústavě není. Mohl byste mi ocitovat pasáž z ústavy? Je článku 62a, kde se píše, že prezident republiky odvolává a jmenuje premiéra a členy vlády. A to, že pan prezident odvolává a jmenuje členy vlády, je samozřejmě podmíněno dalšími paragrafy, ale to, že jmenuje a odvolává premiéra, samozřejmě podmíněné už není. To znamená, pan prezident samozřejmě může
odvolat premiéra vlády a může tím odvolat v podstatě celou vládu. Samozřejmě ty legislativní možnosti tam jsou. To není pravda, pane Vrábale. Mohl byste mi prosím ocitovat přesně pasáž, kde je v ústavě napsáno, že prezident může na základě petice odvolat vládu? No tak to samozřejmě číst umím, ale samozřejmě žádná takováhle pravomoc není. Já se ptám jenom proto, že vy prostě lidem slibujete nesmysl. Lidem slibujete nesmysl, něco, co není možné. A co přesně říká článek 62 ústavy? Prezident republiky jmenuje a odvolává předsedu a další členy a přijímá jejich demisi, odvolává vládu a přijímá její demisi. Tuto ústavní pravomoc odvolat premiéra bez jakýchkoliv podmínek potvrdil významný ústavní právník Jan Kudrna a není sám. Se stejným výkladem přišel i advokát, bývalý poradce prezidenta Klause Pavel Házenkopf. Podle něj má prezident právo odvolat premiéra a to bez dalších omezení. Je s podivem, že redaktorka na platformě, která bojuje v Bruselu proti dezinformacím, vede rozhovor o pravomocech prezidenta, aniž by znala možné výklady tak zásadního kroku, jako je pravomoc odvolat premiéra. A dokonce autoritativně tvrdí, že její host ve studiu lidem slibuje nesmysl. Tak co myslíte? Může se ve společnosti, kde mají hlavní slovo takto pracující média, dařit skutečné svobodě a demokracii?